Pro předpěstování vlastní sadby rajčat a jiných druhů zeleniny tak je potřeba zajistit si substrát. Ten se dá buď koupit v obchodě, nebo si ho můžeme vyrobit z vlastních ingrediencí. Ten kupovaný substrát, dnes už se dají sehnat certifikované ekologické substráty, které ale pořád obsahují rašelinu, takže pokud ji nechceme používat a chceme se jí vyhnout, tak je lepší vyrobit si vlastní substrát. Ten se dá namixovat úplně jednoduše z jednoho dílu kompostu, který si ale překatrujeme a přesejeme, aby byl pěkně jemný. Z jednoho dílu jemného písku, nám se osvědčil třeba křemičitý písek, a z jednoho dílu zahradní zeminy. A takhle si vytvoříme substrát, který je vhodný jak pro výsevy semínek, tak i potom pro přepíchání vzešlých semenáčků a předpěstování finální sadby. Já jsem si takový substrát připravil a ukážu vám, jak do něho udělat výsev.